posloucháte rozhlasová stanice XY. Zde rozhlasová stanice XY. Vážení posluchači, zahajujeme přímý přenos z Müller domu. Kde to jsem? Schodiště. První stupeň patra je pokrytý rudým kobercem. Zábradlí u stěny tvoří vysuté šarlatové lano a na protější straně řada mramorových kuželů stoupá šikmo do výše. Kde to jsem? Mladý muž se vymrštil a začal stoupat vzhůru. Najednou se zastavil na pusté plošině odpočivadla, bez oken, bez dveří. Kam jsem se to dostal? Kdo? Já? Kdo je to já? Jak se jmenuji? Jak vypadám? Odkud jsem vyšel? A nová patra se na sebe vrší. Patra hluchá a slepá. A každé má jedno slunce u stropu. Elektrickou kouli z mléčného skla. Už podruhé se zarazil v bláznivém letu. Kosti. Hromádka drolících se kostí. Křečovitě zkroucená páteř se v ní plazí jako kus hadice. S.M. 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 Co to asi znamená? Samá S.M. Jakýsi S.M. zřejmě došel až sem a padl vysílením a ještě si vyril nechtem nápis na svůj hrob. Notýsek. A ruka mladého muže vytahuje cosi tvrdého z náprsní kapsy. Listuje prvními stránkami malého zápisníku. Za prvé, projít Müller domem a prozkoumat všechna patra. Za druhé, exportní a importní společnost Vesmír, doprava na hvězdy. Není to podvod? Za třetí, zázračný kov sólium, z něhož se staví letadla na hvězdy. Co je na tom pravdy? Za čtvrté, kdo je Ohisver Müller? Dobrodinec lidstva či upír? Za páté, nevysvětlitelné únosy krásných žen. Kam se poděli? Zpráva z tisku. Dnes v noci zmizela ze své ložnice princezna Tamara. Je domněnka, že byla unesena letadlem na ostrov Píchy, kde stojí proslulý Müller dom. Není však vyloučeno, že utekla sama, neboť i ona byla v poslední době zachvácena horečkou po hvězdách. Současně zmizely i všechny její šperky v ceně 5 milionů. Náš zpravodaj z policejního ústředí hlásí. Detektivní exkurze se právě vrátila z Müller domu s nepořízenou. Podle informací sekretariátu Vesmíru, princezna odletěla na hvězdu L4 v souhvězdí Labutě. Doprava jedné osoby na tuto šťastnou hvězdu stojí 250 muldorů, což je asi 796 tisíc našich korun. Slavný detektiv Petr Brok byl právě pověřen úkolem vypátrat princeznu. Konec zpráv. Slavný detektiv Petr Brok byl právě pověřen úkolem vypátrat princeznu. Konec zpráv. Petru Brokovi. Pozor, pozor, pozor. Tento dopis možno otevřít až před prvním zrcadlem. Co to znamená? Jsem snad já tím detektivem? Ale vždyť paměť je pustá a prázdná. Jakoby život začínal tím probuzením na schodišti. Hlásíme se opět z Müller domu. Petr Brok se znovu vydává na únavnou pouť. Stoupá a stoupá, tvrdošíně, bez odechu. A znovu míjí patra. Bez konce, bez naděje. Co když jsou nějaká tajná dvířka ukryta ve stěně? Začíná hmatat a ťukat. Ale hladké desky, pevně slité, mu odpovídají studeným, tvrdým zvukem. Až teď, v
27. patře objevuje malou stříbrnou hlavičku, nenápadně vyčnívající z desky mramoru. Stiskne ji? Pak ji uchopí do rukou a táhne, co může. Najednou mramorová deska povoluje? A ve stěně ční otvor vedoucí do tmy. Petr Brok se jim protáhl a ocitl se v šedivé komůrce bez oken. Kdo je tu? Odpusťte, že vás vyrušuji. Jak jsi se sem dostal? Po schodišti. Jsi člověk? Vždyť se na mě podívejte. Nevidím tě. Jsem slepý. Ubohý. Co víte o panu Müllerovi? Náš šlechetný dobrodinec a živitel, Bůh a pán země a hvězd. Proč tě tu bězní? Tiše, tiše. Je vševědoucí, všudy přítomný. Slyší vás? Čeho se bojíš, starče, smrti? Co horšího tě může postihnout a podaří-li se mi, co chci, umřeš alespoň na svobodě. Můžeš-li? Učiň, ať se promění tenhle prokletý dům v prach a popel. Kdo je to Müller? Nevím, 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 nikdo to neví, nikdo ho nezná. Ale jeho podpis je všude stejný a vzbuzuje úžas a hrůzu, když se objeví. Je tenký, jako by byl psán jehlou a zjíždí dolů jako blesk. Znamená vůli, rozkaz, rozsudek, proti kterému není odvolání. Co je to solium? Nevím. Co je to solium? Hmota. Objevená na tomto ostrově pod vyčerpaným ložiskem uhlí. Snad je to poslední skořápka ohnivého jádra země. Je lehčí než vzduch. Osvobozena od zeminy a nečistot, vzlétne do prostoru a nikdy se nevrací. Průmyslově se přeměňuje v beton, který je tvrdší než ocel a není těžší než vzduch. A z něho si Müller vystavěl svůj palác o tisíci patrech, svou píchu, triumf, vítězství. Z jeho vrcholu se dívá na svět. Jeho pícha je vyšší než tisíc patr. Řekni, kdo jsi. Jak se jmenuješ? 794. Jméno? Nemám jméno. Jsem číslo 794. Pocházím z 8. náboru dělníků, kteří dovršili 800 pater Müllerdomu. Všichni, kdo stavěli tuto prokletou věž, do 5 let oslepli. Sólium, obsažené v betonu, vyzařuje na slunci a pustoší lidské oči. Celá naše stopatrová kolonie je obydlena slepými. A vidět odtud nemůžete. Kam? Pro slepce je všude tma. A kam vedou tato dvířka? Na chodbu. Na jejím konci je železná klec. Je to bleskové vytahovadlo. S ním sjedeš do čtvrti Westwester. Co je tam? Tam. Tam se nahrnuli dobrodruzi z celého světa. Kupčici, pováleči, zloději, falešní hráči, stávkokazové, špiclové, vraži. Tam můžeš jednou za týden propít půl Muldoru penze, kterou nám šlechetný Müller vyměřil. A co je pod touto čtvrtí? Křišťálové město. Jsou v něm sály, v kterých prý můžeš dosáhnout věčné blaženosti. Jmenuje se to Gedónia. A v ní se nejčastěji zdržuje on. On se svou družinou agentů, diplomatů, finančníků a generálů. A co je nad vámi? Nemocnice, chudobince a starobince, kam se chodí umírat. A víš? Blázince, žaláře, hladomorný. A ještě víš? Krematoria. A nejvíš? Tam? Tam prý se starý. Věčně se staví, staví, staví. Patro se lepí na patro. Bez odechu, bez konce. Není tu náhodou někde zrcadlo? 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 Za železnou klecí je výklenek. Visí v něm broušená deska, hladká a studená jako had.
Nevím, je-li to zrcadlo, ale když si před ní stoupnu, zdá se mi, že se na mě dívá moje slepota. Petr Brok se třese napětím, obchází klec. A skutečně, za ní se leskne veliká čirá hladina. Petru Brokovi, pozor, pozor, pozor. Tento dopis možno otevřít až před prvním zrcadlem. Rozlomil rudou pečeť dopisu a vytáhl bílý půlarch papíru. Na vlastní nebezpečí propůjčil jsem doktoru Oskaru Erilovi své tělo k pokusu takzvaného rozptýlení, abych mohl v neviditelném stavu proniknout všemi oblastmi Mullerdomu, odhalit jeho podezřelá tajemství a potvrdili se strašlivé domněnky na místě zlikvidovat muže, který si říká Oisver Muller, k čemuž mi byla dána plná moc Světovým soudním kongresem. Vlastnoručně podepsal Petr Brok. Post scriptum. Zaručuj se svým podpisem, že stav takzvaného rozptýlení pomine přesně po uplynutí 30 dnů. Vlastní rukou doktor Oskar Erill. A právě teď se Brok vztyčuje proti zrcadlu. Hledá v něm odraz svých gest. Zrcadlo však zůstává prázdné. Podařilo se. Brok vstupuje do klece. A sotva za ním zapadla železná mříž, začala klec pruce klesat. Zoufalci, kupte si koka, šedivé dny barvíme na růžovo, spavělec stane se hrdinou, poražený bude vítěze. Chcete za jednu noc prožít urakán? Zkuste jednu pilulku Ora a prožijete jej ve zdraví v posteli. Jízdu aeroplánem k slunci zažijete, usneteli s pastilkou Arro na jazyku. Gentlemani, kupujte pouze paprsky G. G, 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 G. Vítáme vás ve Westwestru. Nekonečné řady oken a lidí. Bary, tančírny, doupata. Trhovci, obchody, obrovské firmy, reklamy. Vítáme vás ve Westwestru. Reklamy na praporech, pozdech, na oknech, na dveřích, na lidských zádech i na tvářích. Kupte si sny. Zaručeně solidní zboží. Vydrží přes celou noc. Petr Brok se vplížil do salonku hotelu Eldorado. Posadil se k velkému kulatému stolu, obsazenému podivnými postavami. Hranatý chlap bez rukou se sám obsluhuje nohama. Hrbáč, neustále si utírající pod z čela. Slepec se zašitými víčky a s ostře nabroušenými čočkami nalepenými na spáncích. Ať je on mým svědkem, že nelžu. Ráčili právě ze svých božských výšin schlížet na svoje ponížené služebníky. Zabil jsem ranou dýky dozad starého Gálie, který chtěl Oisveru Mullerovi ukrást 50 000 hvězd. Nic nežádám, jen doživotní pobyt ve Westwestru. Na okno si dám nápis Pozor na záda. A jak vlastně vypadá ten božský Oisver Muller? Kdo to mluví? Nikdo. Slyšeli jste ten hlas? Někdo je zde, pozor! Pojednou se Petr Brok zachvěl. Ostré čočky na spáncích slepce se na něho z nenadání upřeli. Brok povstal. Sklíčka se pohnula vzhůru, zaměřovala jeho tvář. Nyní si slepec sahá na spánky, otáčí drobným zhoubkovaným kolečkem, jakým se reguluje mikroskop. Petr Brok znovu usedl. Přikrčil hlavu až k samé desce stolu. Slepec prudkým gestem ukázal na jeho místo. Tady! Stařec přikývl. Tady sedí. Obsadit všechny dveře! A nestřílet! Dostat ho živého! Pozor! Teď vstává! Brok prudce vyrazil od stolu. Běží. Vráží do návštěvníků salon. Poráží židle a už sahá po klice prvních dveří. Ocitá se na galerii, táhnoucí se kolem sálu a v patách dupot jako víření bubnů. Je stále blíž a blíž. Teď vběhl Brok do hladkého, lesknoucího se válce. Je to kanál? Ne, je to jícen těla! Ne, trubice hvězdářského dalekohledu, neboť se úží a úží. Už leze jen po čtyřech a klouzavě se posunuje jako housenka. Nemohu dál.
Trichtýř zde končí drátěnou mřížkou. To je konec. Konec! Uchopil mřížku a zoufale jí třese. Konec! Malé rezavé sítko se otevřelo jako nic. Brok proklouzl a sklapl za sebou. Podlaha pod ním začala prudce klesat. Jen ještě zahlédl za mřížkou Hrbáčovu tvář se spoceným čelem. Po obou stranách pasáže jsou skvělé výklady, u kterých postávají zevlouni s rukama v kapsách. Výklady květinářů, voňavkářů a lahůdkářů se pyšní věžemi, pyramidami a girlandami, sestavenými z divotvorných květin, pestrých krabiček, lahviček a konzerv. Je to zboží z hvězd? Léčivá voda z jezera Alfa na hvězdě M14. Pudr na has ptačích křídel, na hvězdě Z176. Mana z hvězdy B64 chutná jako mandle. Lastura Neo z 044 zvučí bouřným oceánem. Po 10 let vás bude chránit na všech cestách po Muller domu. Lastura Neo. Najednou všechna světla v pasáži zhasla. A celý prostor pod skleněným zvonem vybuchl tmou. Asi zhasla všechna patra a nastává noc. Strašlivá, nekonečná noc plná příšer a krve. Ne, světlo. Opět světlo, tak prudké, jako když vybuchuje slunce. Ale to není slunce. Jsou to ohnivá písmena, jež píše neviditelná ruka na černé tabuli tmy. Pozemky na hvězdách prodáváme na mírné splátky. Společnost Vesmír. Navštivte společnost Vesmír v Paláci Galaxie a věčné jaro můžete prožít na březích hvězdy E4, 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 E4. O 12, 5, 4, 3, 2, 1, start! A 8, 5, 4, 3, 2, 1, start! 9, 5, 4, 3, 2, 1, start! Pozor, pozor! Cestující na hvězdu R25 se dostaví k východu C. Tak odtud se tedy odlétá na hvězd. Byl jsem milionářem. Los Abela jste neznal. Měl jsem továrny, ale usmyslel jsem si konkurovat s hospodinem Mullerem. Miliony dosadil a padl. Krátce, pane, krátce, za vámi stojí fronta zájemců. Řekněte, kam chcete a zaplaťte letenku. Chci bohatství. Na hvězdě P7 jsou plný všechny podmínky. Ano, tam byste se stal druhým Mullerem. Podle tarifu zaplatíte 250 muldorů. Tolik nemám. Tak za 80 muldorů na F1. Velmi úrodná, pěstují tam víno. Kulička hroznu jako vaše hlava. Slevte aspoň 5 muldorů. My tady neslevujeme. Další. Prosila bych na L70. Mám tolik nepříjemností se svým stářím. Dobrá, beru F1. Vy, paní, zaplatíte 100 muldorů na svou hvězdu lásky. Další. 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 Poslední přistupuje k okénku dáma v plném smutku. Černá, jako by se koupala v bezvěstné noci. Poodhrňte závoj, musím se podívat na váš originál. Musí to být? Je to příkaz. Ne. Princezno Tamaro. Já nejsem. Nechte si svou tvář. Váš náhrdelník vás prozradil. Prcháte z Gedonie. Lžete. Máme na vás zatykač. Váš pas je falešný. Zhotovil jej padělatel Werk z Vesvestru. Prosím, pustíte mne. Dám vám, co budete chtít. Tady ty brilianty, perly, zlatou korunku. Uvidíme. Ale bohu Mullerovi neuniknete, bude vás pronásledovat od hvězdy k hvězdě.
Zaveste mě co nejdál, prosím, prosím. Poslední naší stanicí jsou trpasličí hvězdy v mlhovině ZB. Je tam sluníčko milionkrát menší než naše. Na ZB7 žijí lidičky podobní nám, jenže o něco menší. Takový jeden se vejde do dámské kabelky. Chcete snad být princeznou trpaslíku? Musím pryč, pryč, pryč. Pst, tady je letenka. Pojďte všichni za mnou. Prosím. Úředník otevírá těžké ocelové dveře kamsi, kde nesvítí jediné světelko. Cestující jeden po druhém vcházejí dovnitř. Petr Brok, přilepen k patám princezny Tamary, mizí do neproniknutelné tmy. Vrata za ním zapadla měkce a neodvratně. Na druhé straně otvoru je pustá prostora. Náhle se zalévá bílým světlem. Kroky duní, výkřiky o sebe narážejí. Ruce vystěhovalců se prodlužují pod tíhou kufrů a ranců. Jsme v čekárně na prahu vesmíru. Aspoň lavice, kdyby tu měli. Kam se tlačí s tím rancem, bábo? Dovolte, jsem hraběnka Kokočínová. Promiňte, vaše osvícenosti. Pojednou bílé světlo zaslo a strop ozářila palčivá fialová záře. Zrada! Zrada! Všichni zahyneme! Brok zpočátku nic nechápal. Tu však pocítil sladce bolestnou vůni, až se mu zatočila hlava. Princezno, princezno, to je plyn, pro boha, zatajte dech! Sám však těmito slovy vyčerpal poslední doušek zdravého vzduchu z plic. Vyskočil a podruhé se napil vražedné vůně. Fialové světlo zhaslo v jeho očích. Co se stalo? Nad hlavou opět hoří ten fialový oheň. Fialový oheň! Čekárna vesmír je ještě prázdnější než dřív. Zmizela zavazadla. Jen v rohu místnosti se krčí zástup cestujících, spoutaných na rukou tenkými řetisky. Dva úředníci sundavají plynové masky. Vyšší z nich má na modré uniformě šesticípé zlaté hvězdy. Mizerný materiál. Se všemi do pekla. Co tenhle, admirále? Má pevnou hruď, mohl by být dobrým havířem. Dobře, do šachty s ním. Ne, prosím, ne. A co tahle bába? Krematorium. Neunesla by ani koště. Brok se tiše přiblížil k princezně a dotkl se prstem její levé ruky. Tiše, tiše. Na nic se neptejte. Ani se nepohněte, jsem stále po vašem boku, ale vy mě nehledejte. Když se vás takhle dotknu, poznáte, že jsem na blízku. Kdo jste? Přítel, ochráním vás. Ano, ano. Co se tam zadu děje? Vy? Já? Ano, vy. Princezna Tamara. Černý démant ztracený a opět nalezený. Co jsme se vás nahledali po všech patrech? Náš dobrodinec a pán projevuje zájem o vaše pokroky v tanci. Běda, okusíte-li nyní místo přízně jeho hněvu. Jdeme. Jděte. Náměstí. Divadla, kavárny, kina, herny. Samé sklo. Napůl mléčné a napůl průhledné. Admirál s princeznou míjejí prospekty, křižovatky, paláce. A Petr Brok je jim v patách. Konečně přicházejí k vilce nesoucí na štítě duhový nápis. Vila Tamara. Naschledanou, pyšná hříšnice. Jdu k Mullerovi, modlete se k němu, ať je vám milostiv ve svém hněvu. Jeho dobrota je neskonalá. V admirálově ruce se blýskl mosazní klíček. Odemyká skleněné dveře a strká princeznu dovnitř. Co teď? Jít za princeznou? Ne, tenhle darebák jde k Mullerovi. Tak tedy za ním. Brok rychle vytrhl z notýsku lístek a píše. Princezno,
Opouštím vás na několik chvil, musíte vydržet, poznáte mě podle doteku. Váš přítel. Koupím 50 černých akcí. Prodám 32 domů tablet Ora. Pronajmu patro 544 v Muller domu. Zde rozhlasová stanice XY. Teď jsme v obrovské skleněné dvoraně. Zde rozhlasová stanice XY. Pod zlatým hroznem z mlečných koulí se hemží černý dav. V matných skvrnách tváří světelkují oči a svítí čtverce na prsenek. Vypadají jako bílá dvířka vedoucí k mechanismu těchto černých postav, křepčících, jako by byly na péro. Pravé ruce se vztyčují, drží se v prstech modré, zelené, žluté a bílé papírky akcií. Tlusté prsty těchto rukou jsou okovány zlatými prsteny. Uprostřed stropu podivné dvorany hoří krvavý neon s nápisem Burza. Hned pod ním je vypouklé sklo zatnuté do stropu. Je to snad obrovská čočka, kterou si seshora dívá čísi obří oko jako do mikroskopu na hemžení bacilů. Koupím půl kilogramu rádia. Prodám hvězdu K99 i s letošní úrodou. Petr Brok uprostřed davu zabloudil. Ztratil svého admirála. Padl do mraveniště a sám se stal mravencem. V obrovské čočce se náhle dvakrát fialově zablesklo. Prodám Muller dom. Koupím. Muž, který kupuje Muller dom, ať se ukáže. Zde jsem. V tuto chvíli Petr Brok skutečně stojí uprostřed auly. Nevidím tě. Já vás taky ne. Kdo jsi? Petr Brok. A já jsem Ohisver Muller. Najméně nezáleží. Nikdo ho nezná, nikdo ho nevidí. Hlas z vesmíru? Muller. Chci s vámi mluvit. Petr Brok, ať se přihlásí u agenta číslo 199. Nepotřebuji agenta. Co zamýšlí učinit hlas, který kupuje Muller dom? Nejdřív se zeptat. Malou otázku do ouška. Prodáváte svůj barák. Proč pak tak najednou? Teď se ptám já. Až po mně, Mullere. Prohlédl jsem vaše příšerné tajemství. Hvězdná společnost vesmír. Není to krematorium! Petr Brok, ať přijde dnes večer do ulice Alice Mórové, patro 354, dveře číslo 99. S kým se tam setká? S Ohis Mullerem. Petr Brok rychle vybíhá z burzy a pátravě se rozhlíží po velikém náměstí obepnutém skleněnými výklady barů a tančíren. Co si hledá? Gedonia. Teď konečně objevil obrovský křišťálový panel s neonovým nápisem. Gedonia. Je to plán zaslíbené čtvrti. Ulice Elvíry Karpové, čtvrté lásky velikého Mullera, bulvár Betty Bretardové, tady je to. Alice Mórová, patro 354. Kdo jste? Přítel, ochráním vás. Ano. Princezna, co se s ní děje, zanechal jsem jí ve Viletamaře tak lehkomyslně. Několika prudkými tahy si do notýsku načetl plánek cesty k Viletamaře a vydal se do spleti ulic a uliček. Hvězdičko moje milá, zvonečku stříbrný, napij se ještě víc. Je to nápoj z opojného ledovce ze souhvězdí hvězdí a labutě. Princezničko moje, já nejvyšší admirál hvězdné flotily jsem byl zmocněn samotným Mullerem. Chystej se na veliký tanec lásky. To nedovolím. Kdo to mluví? Já, Petr Brok, nový pán Muller domu. Nesmysl. Nikde tě nevidím. A přece jsem tu. Jsi pouhý přelud. Tady je moje ruka. Existuješ-li, ukousni mi prostřední prst. Au!
krátká, ostrá bolest pronikla admirálovým tělem. Výtrysk krve a prostřední prst i se širokým černým prstenem leží na princeznině loži a rudě kropí bílé prostěradlo. Admirál s nesmírnou hrůzou v tváři překotně prchá z vily Tamara. Brok přistupuje k lůžku. Princezno, vzbuďte se, prosím vás, probuďte se! Ale její oči jsou uzavřeny těžkými víčky. Princezna se směje se zavřenýma očima. Její ústa nestačí smíchu, ale oči spí. Na nočním stolku nahmatal křišťálovou kouli. Ruce jim mrštil na podlahu. Co se to se mnou děje? Nebojte se, jsem tady váš přítel. Chci vás vidět. Ještě nemám tvář. Přišel jsem zabít Mullera. Ticho. Podívejte se na tu bílou kouli u stropu. On slyší všechno. Ať naslouchá. Jsem tu, abych vás chránil. Petře Broku, patro 354, dveře 99. Čekám na tebe. Nechoďte. Milion lstí a úskoků na vás připravil v čísle 99. Až s ním skoncuji, vrátím se k vám. Půjdu s vámi. Ne, zůstaňte. Pomohu vám najít cestu, zavedu vás k centrálnímu liftu. Skleněná ulička, po které kráčí Brok s princeznou, končí drátěnou stěnou sahající až ke stropu. Dvířka nesou nápis Lift centrální. Princezna je otevřela stisknutím tečky na písmeni I. Vcházejí do krychlového salonku, jehož stěny, podlaha i strop jsou vystlány koženými polštáři. Na jedné stěně visí číselník s tisícem bílých knoflíků. To jsou patra. Každý knoflík jedno patro. Tudy jsem tenkrát prchala, když jsem ještě věřila v útěk na hvězdy. Konečně proletím celým Mullerdomem. Ale napřed dodržím slovo, které jsem dal Mullerovi. Stiskl knoflík s číslem 354. Salonek se ani nepohnul. Jen stříbrná ručička pod sklem bleskově sjela na číslici 354. Jsme na místě. Teď se vraťte. Nikdo vás nesmí přistihnout v tomto patře. Dvířka se otevřela. Petr Brok vykročil do bílé pusté chodby. Je tak dlouhá a rovná, že se v dálce její stěny, strop a dlažba dotýkají v jediném bodě. Po obou stranách dveře. Lesklé, bílé řady, jako bývají v nemocnicích. Dveře a dveře. Všechny stejně bledé, stejně veliké, stejně tajuplné, bez čísel, bez nápisu. Jak naleznu ty svoje? Brok kočičím hamatem zkusil první. Zamčeny a ty to... Zamčeno. Najednou se Brok zarazil. Černé dveře. Je na nich nedbale křídou napsáno 99. Brok bere za kliku. A lehce proklouzne dovnitř. Nazelenalá polokoule se nad ním rozklenula až k zemi. Je to vnitřek skleněného balónu, přitisknutého k zemi, bez jediné hrany, bez jediného záhybu. Je to zrcadlo? Obrovské duté zrcadlo pohlcuje Broka ze všech stran. Tápe dlaněmi po stěnách, které splývají v celistvou nazelenalou kouli. A sotva učiní po lesklé ploše zrcadla první krok. Brok se šine po špičkách ze zrádných zrcadel, ale marně. Pod každým krokem se ozývá zvonkový signál. Celá podlaha je poseta skrytými knoflíky. Každé místečko, jehož se dotkne, je ihned vyzrazeno pronikavým jekotem. Tamhle je! V zrcadlech se objevila postava obra. Je svlečen do půly těla, s červenou šerpou kolem pasu. Má malou hlavu na obrovském chlupatém trupu a přes nahé rameno přehozenou síť. Brok skočí k dvířkám. Znovu ostrý hvist zvonku. Narazil na oblou skleněnou hladinu. Prchá zpátky, klouzá, uhýbá, přeskakuje a naráží do stěn. Síť poletuje Brokovi nad hlavou a podle zvonků řídí obr svůj lov. A právě v tomto okamžiku široká síť Broka přikrývá. Svírá se nad ním těsněji a těsněji, tvrdé lano ho poutá do kozelce. Víčka se mu zavírají úžasným tlakem provazu.
a v očích se pomalu stmívá. Tak se na něj podívej. Ano, admirále. A dělej. Proč myslíš, že jsem tě přivezl z Westwesteru? Snažím se. A slepý stařec již otáčí ozubenými šroubky na spáncích, aby zaostřil čočky. Vidíš ho? Ne. Ne? Ano, snad. Rychle. Vidím ho. Ano. Je bílý. Oči má bílé, ústa bílá, vlasy bílé. Zdá se mi, že má i bílou krev. A je mu tak 30 let, admirále. Co má na sobě? Není vůbec oblečen. Je nahý. Jaká nestydatost. Hned v noci ho dáme hodit do žhavé pece krematoria. Pojďme. Jaké štěstí v neštěstí. Slepec mě neviděl. Mám přece šaty v kapse, notýsek, dopis Dýku, dokumenty. Petr Brok se pokouší vytáhnout Dýku, kterou by rozřezal provazy. Můj příteli, kde jste? Princezna, jak jste se sem dostala? Bála jsem se. O mě? Vydala jsem se za vámi. Skryla jsem se za dveře zrovna, když vycházel admirál se svými pochopy. To je má ruka. Vidíte Dýku? Ano, ale vás nevidím. Rychle rozřízněte provaz. Opatrně. Provazy povolili. Brokovo tělo se protáhlo v zádech. A v důlcích pod koleny zaspívala divoká rozkoš napínajících se šlach. Pojďte, utečeme z Mulerdomu. Vy znáte cestu? Tak proč jste dávno neuprchla do svého království? Sama bych nemohla. Ale vymyslela jsem si znamenitou lest. Vím, kde je letec Humperling, který mě unesl z mého domova. Budete dělat Mulera. Totiž ne Mulera, ale jeho hlas. Neumím to. Humperling nepřemýšlí. Plní rozkazy. Stačí, když mu poručíte, aby mě vrátil tam, odkud mě ukradl. Pokusím se. V 330. patře jsou kovové dveře. V prázdné kabině mikrofon. Jímž je letiště spojeno s Mulerdomem. Za kabinou je letecký přístav. Velká ocelová deska visí ve vzduchu jako stůl, připevněná jedinou hranou ke zdi Mulerdomu. Tam žije Humperling mezi svými stroji. Mohutný amplion tu čeká na pokyny jeho pána. Pilote Humperlingu, mluví k tobě Ohisver Muller. Ihned připrav modrého kolibříka k odletu. Jsme na široké planině, obklíčené ze tří stran skleněnými hangáry. Z jednoho z nich právě vyjíždí modrý letoun, jaký Brok dosud nikdy neviděl. Vypadá jako střela. Pilote Humperlingu, na začátku přístavu na tebe čeká černá dáma. Je to princezna Tamara, kterou si unesl na můj rozkaz z Moravské říše. Nařizuji, aby si okamžitě dovezl tam, odkud si ji unesl. Je to moje vůle. Vy nepoletíte se mnou? Nemohu, nesmím, musím zůstat, pokud... Pak i já zůstat. A jak vás skryji před Mullerovou pomstou? Já jsem neviditelný, ale co si počnu s vámi? Kam uschovám vaše oči před jeho očima, vaše ruce před jeho spáry? Přijedete za mnou? Zcela jistě. A jak vás poznám? Řekněte mi slůvko, které mi pošeptáte, až přijdete k nám. Kdo jste? Petr Brok. Vy, že jste Brok? Jsem. Vy mě znáte. Nikdy jsem Petra Broka neviděla, ale slyšela jsem... Co? Vím, že kdysi se jmenoval jinak.
Ano, byl to jediný syn krále z Andaluzie, který utekl otci a stal se lupičem. Probourával se do sklepení bank, vypaloval nedobytné pokladny a zlato rozdával chudým. Nevím, princezno, na nic se nepamatuji. 5 let mu byla policie v patách a nedostala ho. Posléze, když ho hra omrzela, se přihlásil sám a stal se detektivem. Detektivem. Sbohem, princezno. Princezna nasedá do modrého letounu. Sedátko vedle ní zůstává prázdné. Pozor, pozor! Neviditelný ďábel Petr Brok, který pokouší našeho velkého pána Ohysvera Mullera a který byl včera polapen v kouli zelených zrcadel, právě uprchl. Z nejvyššího rozkazu uvaluje se na něho zatykač. Pozor! Pozor, poněvadž se předpokládá, že bude nadále znepokojovat poklidné obyvatelstvo Mullerdomu, vyzývají se všichni nájemníci, aby každé podezřelé hnutí okamžitě hlásili policii. Doživotní pobyt v Gedonii, 100 000 muldorů a 999 hvězd obdrží ten, komu se podaří chytit Broka živého či mrtvého. Každé podezřelé hnutí okamžitě hlásí našeho velkého pána Ohysvera Mullera doživotní pobyt, který byl včera polapen. Ve chvíli, kdy ampliony ve všech patrech Mullerdomu do omrzení opakovali zatykač, skočil Petr Brok do centrálního liftu a stiskl knoflík s číslicí 100, pod kterou trůnilo velké zlaté písmeno M. Pocítil jemný náraz. Dvířka se samočinně otevřela a Brok vešel do palmového háje. Na jeho konci byla dlouhá úzká chodbička, točité schůdky vzhůru a opět dvířka. Otevřel je a vstoupil do velké bílé místnosti. Živého či mrtvého. 4 stěny od podlahy ke stropu dlážděné tenkými i tlustými hřbety knih. Hleďme. Mullerova knihovna. To znamená, že i Muller je kdesi na blízku. Brok nahlédl do několika knih, které se válely na stole. Hymny a ódy ke slávě nesmrtelného Mullera. Jak Ohysver Muller dobil svět. Jak stavěl Muller dom Gedonie a její rozkoše. Brok pochopil, že celá ta strašlivá úroda knížek ve všech regálech pojednává pouze a pouze o této nepochopitelné bytosti. Jak vypadá, kdo to je? Pokračoval do další komnaty. Skleněné vitriny byly plné stříbrných modelů Brokovi nepochopitelných strojů a nástrojů. Na stole zčernalá kytice šeříku, v nádobě se žlutou páchnoucí tekutinou, vedle ní kniha v pergamenu. O mučení květin, napsal Ohysver Muller. Namátkou zalistoval. Rozkvetlá růže stolistá se oddělí od keře ohněm. Plamen se přidrží ke stonku tak dlouho, až se sama zhroutí. Stonek se oškrábne střepem až k okvětí a vloží se do vázy s vařící vodou. Skleněným potrubím z křivule kape se do vázy prudký roztok kyseliny sírové. Na zapnutém aromafonu uslyšíte slaboučké kvílení mučené královny květin. Barva jí zbledne potom z modrá a růže najednou opadá. Tak tedy vypadá duše Ohysvera Mullera. Prcha je z této ohavné komnaty. Brok stanul překvapeně na prahu dětského pokojíku. Síťová postýlka. Na barevném koberci veliká kružnice kolejnic a na nich stojí dlouhý vlak na plechovém nádraží. A podál rozházená stavebnice. Dětská tiskárnička. A na kousku papíru je vytištěno silně a stále slaběji Ohysver Muller? Ohysver Muller. Ohysver Muller. Je to možné, že by ten prokletý tyran měl synáčka Ohysvera? Nebo
čistě z jakési nemožné sentimentality zhotovil svatyni svého dětství. Brok se již ničemu nedivil. Spěšně míjel komnatu za komnatou, až vrazil do nádherného sálu plného nesmírných pokladů. Démanty jako husí vejce zasazené do zlata. Tyče, platiny, zlata a rádia. Hromady prstenů a náhrdelníků. Sud plný zlatých náušnic. Bedna zlatých hodinek. Truhlice a dukáty všech říší světa. K čemu je asi tahle černá díra uprostřed sálu? Zkusíme, jak je hluboká. Uchopil jednu ze zlatých tyčí a spustil ji do tmy. Nic. Nic. Tu si povšiml elektrického vypínače na okraji propasti. A když jim otočil, osvětlila se propast až ke dnu. Už chápu. Je to vchod do gigantické šachty o 100 patrech, která tvoří základy Mullerdomu. Šepta je zároveň pokladnicí. Sem tedy schromažďuje Muller svůj lup ze všech konců světa. Z klenotnice se Brok dostal na práh další komnaty. V otevřené rezavé kleci stál kmen s několika truchlivými větvemi. Na jedné se houpala ohyzdná opice, orangután. Brok o krok couvl. Opice vycelnila svůj široký porcelánový chrup. Po špičkách se šinul pod párem bílých špičáků, již se mu cenili nad hlavou. Konečně spočinul na klice protějších dveří. Pootevíral je zlehounka potichonku neslyšně. Trvalo to strašně dlouho, než jimi prolezl. A opět tak tichonce za sebou zavřel. Brok se pomalu rozhlíží. Obrovská, nestvůrně komplikovaná věc se tu nadýmá v polokruhu, zaujímajíc celou protější stěnu komnaty. Je to pitvorné seskupení chvějících se spirál, knoflíků, trubiček, fosforeskujících ciferníků a mikrofon. A pod nimi nepřehledná řada klávesnic, připomínajících nesmírně dlouhé piano. Proti obludnému stroji sedí ktosi v hluboké lenožce. Tože je Muller? Brok po špičkách obešel klubovku. Tak to je Muller? Na jejím dně vidí drobného suchého človíčka s ohyzdným obličejem v prčálově zeleném župánku. Muller? Skleslé tváře utvořily po stranách úst dvě odporné vrásky. Ohrnutý spodní ret je zčernalý a suchý až k dásni. Muller? Od úst mu stéká pramen rezavých vousů, který se mu pod bradou štěpí ve dva tenké provazce, sahající až do klína. Mullere! Kdo? Já. Oko za oko, past za past. Na schůzku do čísla 99 ses nedostavil. Přišel jsem tedy sám k tobě, abych si s tebou promluvil. Mullerovi prsty se horečně vrhly do klávesnic. Generál, on má ke mně! Brok vyskočil a nelítostným hmatem odtrhává Mullerova ústa od mikrofonu. Právě teď uchopil jeden konec vousiska, provlékl postranním opěradlem lenožky a svázal jej s druhým pramenem v pevný námořnický uzel. Broku, uznávám tvoji sílu a moc, jež plyne z neviditelnosti. Jsi nepřemožitelný, právě tak jako já. Ohysver Muller ti nabízí ruku ke smíru. Chceš? Ne, nikdy. Dej si pozor. Vím, jak ses probouzel na schodišti. Vyslechl jsem tvůj rozhovor s číslem 794. Pomocí tohoto stroje vidím do všech koutů Mullerdomu. A slyším každé slovo. Vím víc, než si myslíš. Znáš-li tajemství společnosti vesmír? Znám já tajemství tvých snů. Nejsi člověk. Jsi příšerný sen, který sám pokládáš za skutečnost. Budeš-li mlčet? Budu mlčet i já. Podívej. Tady je má ruka. Brokovi se hrůzou zatmělo před očima. Uprostřed dlaně malé chlupaté ručky svítí
Rudý trojúhelník. Rychle zavřel víčka. Ale trojúhelník už pronikl do mozku a svými ostrými úhly se mu zapíchl do obou spánků. Generál Oda! Generál Oda! V posledním okamžiku sevřel prsty a ucítil žhavou rukojeť dýky. Ocel proletěla Mullerova záda a zařízla se do srdce. Čtyři stěny, podlaha a strop se kácejí na Broka. Železná klaviatura stroje mu drtivě zaléhá lebku. Zde rozhlasová stanice XY. Zde rozhlasová stanice XY. Naše reportáž provázející Petra Broka na jeho dobrodružné pouti Mullerdomem pomalu končí. Ne. Nevíme a snad nikdy se nedozvíme, kdo byl doopravdy Ohisfer Muller. Ani princezna Tamara. Ani admirál. Ani číslo 794. Ale musíme se dozvědět, kým byl ve skutečnosti muž, který se nazýval... Petr Brok. Petr Brok. Petr Brok. Petr Brok. Petr Brok. Je 16. září 1914. Ve světě zuří jedna z nejkrutějších válek historie. První světová válka. Jen několik kilometrů za liniemi zákopů, v nichž vedou nesmyslný boj na smrt nepřátelené armády, stojí dřevěný nemocniční barák. Dlouhá, bílá řada postelí. Uprostřed leží bezejmený člověk a nad ním u bílého stropu se červená trojúhelník. Ne, je to jen žárovka, kterou kdosi zakryl červeným hadrem, aby nebodala do očí. Tiše. Už se probouzí. Myslíte, pane doktore, že je uzdraven? Ano. Zázraky nevěřím, ale tomuhle nerozumím. Kde to jsem? Na světě. Ale správně byste měl ležet pod vápnem v tyfové jámě za nemocnicí. Přinesli vás sem z baráku smrti. A mohl byste nám, pane doktore, prozradit, co bylo vašemu pacientovi? No, jakýsi spavý tyfus. Nemohli jsme ho vůbec probudit. Blábolil podivné nesmysly, hádal se, křičel, vyskakoval z postele. Jsem tedy zdrav. Sám dneska na vaše zdraví vypiju skleničku. Ale poslyšte, kdo to byl ten Ohisfer Muller, co vám tak ubližoval? Zdálo se mi, že jsem bloudil v domě o tisíci patrech a jeho domácí pán byl Ohisfer Muller. Neviditelný ďábel Petr Brok, který pokouší našeho velkého pána Ohisfera Mullera a který byl včera polapen v kouli zelených zrcadel, právě uprchl. Z nejvyššího rozkazu uvaluje se na něho zatykač. Pozor! Pozor, poněvadž se předpokládá, že bude nadále znepokojovat poklidné obyvatelstvo Mullerdomu, vyzývají se všichni nájemníci, aby každé podezřelé hnutí okamžitě hlásili policii. Doživotní pobyt v Gedonii, 100 000 muldorů a 999 hvězd obdrží ten, komu se podaří chytit Broka, živého či mrtvého. Každé podezřelé hnutí okamžitě hlásí našeho velkého pána Ohisfera Mullera do životní pobyt, který je včera polapen. Ve chvíli, kdy ampliony ve všech patrech Mullerdomu do omrzení opakovali zatykač, skočil Petr Brok do centrálního liftu a stiskl knoflík s číslicí 100, pod kterou trůnilo velké zlaté písmeno M. Pocítil jemný náraz. Dvířka se samočinně otevřela a Brok vešel do palmového háje. Na jeho konci byla dlouhá úzká chodbička,
Točíte schůdky vzhůru a opět dvířka. Otevřel je a vstoupil do velké bílé místnosti. Živého či mrtvého. Čtyři stěny od podlahy ke stropu dlážděné tenkými i tlustými hřbety knih. Hleďme. Müllerova knihovna. To znamená, že i Müller je kdesi na blízku. Brok nahlédl do několika knih, které se válely na stole. Hymny a ódy ke slávě nesmrtelného Müllera. Jak Oisver Müller dobil svět. Jak stavěl Müller dom Gedonie a její rozkoše. Brok pochopil, že celá ta strašlivá úroda knížek ve všech regálech pojednává pouze a pouze o této nepochopitelné bytosti. Jak vypadá, kdo to je? Pokračoval do další komnaty. Skleněné vitriny byly plné stříbrných modelů Brokovi nepochopitelných strojů a nástrojů. Na stole zčernalá kytice šeříku, v nádobě se žlutou páchnoucí tekutinou, vedle ní kniha v pergamenu. O mučení květin, napsal Oisver Müller. Namátkou zalistoval. Rozkvetlá růže stolistá se oddělí od keře ohněm. Plamen se přidrží ke stonku tak dlouho, až se sama zhroutí. Stonek se oškrábne střepem až k okvětí a vloží se do vázy svař. Vy, paní, zaplatíte 100 muldorů na svou hvězdu lásky. Další, další, další. Poslední přistupuje k okénku dáma v plném smutku. Černá. Jako by se koupala v bezvěstné noci. Poodhrňte závoj, musím se podívat na váš originál. Musí to být? Je to příkaz. Ne. Princezno Tamaro. Já nejsem. Nechte si svou tvář. Váš náhrdelník vás prozradil. Prcháte z Gedonie. Lžete. Máme na vás zatykač. Váš pas je falešný. Zhotovil jej padělatel Werk z Vesvestru. Prosím, pustěte mne. Dám vám, co budete chtít. Tady ty brilianty, perly, zlatou korunku. Uvidíme. Ale bohu Müllerovi neuniknete, bude vás pronásledovat od hvězdy k hvězdě. Zaveste mne co nejdál, prosím, prosím. Poslední naší stanicí jsou trpasličí hvězdy v mlhovině ZB. Je tam sluníčko milionkrát menší než naše. Na ZB sedm žijí lidičky podobní nám, jenže o něco menší, takový jeden se vejde do dámské kabelky. Chcete snad být princeznou trpaslíku? Musím pryč, pryč, pryč. Pst, tady je letenka. Pojďte všichni za mnou. Prosím. Úředník otevírá těžké ocelové dveře kamsi, kde nesvítí jediné světelko. Cestující jeden po druhém vcházejí dovnitř. Petr Brok, přilepen k patám princezny Tamary, mizí do neproniknutelné tmy. Vrata za ním zapadla měkce a neodvratně. Na druhé straně otvoru je pustá prostora. Náhle se zalévá bílým světlem. Kroky duní, výkřiky o sebe narážejí. Ruce vystěhovalců se prodlužují pod tíhou kufrů a ranců. Jsme v čekárně na prahu vesmíru. Aspoň lavice, kdyby tu měli. Kam se tlačí s tím rancem, bábo? Dovolte, jsem hraběnka Kokočínova. Promiňte, vaše osvícenosti. Pojednou bílé světlo zaslo a strop ozářila palčivá fialová záře. Zrada! Zrada! Všichni zahyneme! Brok zpočátku nic nechápal. Tu však pocítil sladce bolestnou vůni, až se mu zatočila hlava. Princezno, princezno, to je plyn, pro boha, zatajte dech! Sám však těmito slovy vyčerpal poslední doušek zdravého vzduchu z plic. Vyskočil a podruhé se napil vražedné vůně. Perling, který mě unesl z mého domova, budete dělat Müllera. Ale... Totiž ne Müllera, ale jeho hlas. Neumím to. Humperling nepřemýšlí. Plní rozkazy. Stačí, když mu poručíte, aby mě vrátil tam, odkud mě ukradl. Pokusím se. V 330. patře jsou kovové dveře. V prázdné kabině mikrofon,
jimž je letiště spojeno s Mullerdomem. Za kabinou je letecký přístav. Velká ocelová deska visí ve vzduchu jako stůl, připevněná jedinou hranou ke zdi Mullerdomu. Tam žije Humperling mezi svými stroji. Mohutný Amplion tu čeká na pokyny jeho pána. Pilote Humperlingu, mluví k tobě Ohisver Muller. Ihned připrav modrého kolibříka k odletu. Jsme na široké planině, obklíčené ze tří stran skleněnými hangáry. Z jednoho z nich právě vyjíždí modrý letoun, jaký Brock dosud nikdy neviděl. Vypadá jako střela. Pilote Humperlingu, na začátku přístavu na tebe čeká černá dáma. Je to princezna Tamara, kterou si unesl na můj rozkaz z Moravské říše. Nařizuji, aby si okamžitě dovezl tam, odkud si ji unesl. Je to moje vůle. Sbohem. Vy nepoletíte se mnou? Nemohu, nesmím, musím zůstat, pokud... Pak i já zůstat. A jak vás skryji před Mullerovou pomstou? Já jsem neviditelný, ale co si počnu s vámi? Kam uschovám vaše oči před jeho očima, vaše ruce před jeho spáry? Přijedete za mnou. Zcela jistě. A jak vás poznám? Řekněte mi slůvko, které mi pošeptáte, až přijdete k nám. Kdo jste? Petr Brock. Vy, že jste Brock? Jsem. Vy mě znáte. Nikdy jsem Petra Brocka neviděla, ale slyšela jsem... Co? Vím, že kdysi se jmenoval jinak. Ano, byl to jediný syn krále z Andaluzie, který utekl otci a stal se lupičem. Probourával se do sklepení bank, vypaloval nedobytné pokladny a zlato rozdával chudým. Nevím, princezno, na nic se nepamatuji. On s nápisem Burza. Hned pod ním je vypouklé sklo, zatnuté do stropu. Je to snad obrovská čočka, kterou si se zhora dívá čísi obří oko jako do mikroskopu na hemžení bacilů. Koupím půl kilogramu rádia. Prodám hvězdu K99 i s letošní úrodou. Petr Brock uprostřed davu zabloudil. Ztratil svého admirála. Padl do mraveniště a sám se stal mravencem. V obrovské čočce se náhle dvakrát fialově zablesklo. Prodám Mullerdom. Koupím. Muž, který kupuje Mullerdom, ať se ukáže. Zde jsem. V tuto chvíli Petr Brock skutečně stojí uprostřed auly. Nevidím tě. Já vás taky ne. Kdo jsi? Petr Brock. A já jsem Ohisver Muller. Najméně nezáleží. Nikdo ho nezná, nikdo ho nevidí. Hlas z vesmíru? Muller, ne. Chci s vámi mluvit. Petr Brock, ať se přihlásí u agenta číslo 199. Nepotřebuji agenta. Co zamýšlí učinit hlas, který kupuje Mullerdom? Nejdřív se zeptat. Malou otázku do ouška. Prodáváte svůj barák. Proč pak tak najednou? Teď se ptám já. Až po mně, Mullere. Prohlédl jsem vaše příšerné tajemství. Hvězdná společnost vesmír. Není to krematorium! Petr Brock, ať přijde dnes večer do ulice Alice Mórové, patro 354, dveře číslo 99. S kým se tam setká? S Ohis Mullerem.
Petr Brok rychle vybíhá z burzy a pátravě se rozhlíží po velikém náměstí obepnutém skleněnými výklady baru a tančíren. Co si hledá? Gedonia. Teď konečně objevil obrovský křišťálový panel s neonovým nápisem. Gedonia. Je to plán zaslíbené čtvrti. Ulice Elvíry Karpové, čtvrté lásky velikého Mullera, bulvár Betty Bretardové, tady je to. Alice Morová, patro 354. Kdo jste? Přítel, ochráním vás. Ano. Princezna. Napij se ještě víc. Je to nápoj z opojného ledovce ze souhvězdí Labutě. Princezničko moje, já nejvyšší admirál hvězdné flotily jsem byl zmocněn samotným Mullerem. Chystej se na veliký tanec lásky. To nedovolím. Kdo to mluví? Já, Petr Brok, nový pán Muller domu. Nesmysl. Nikde tě nevidím. A přece jsem tu. Jsi pouhý přelud. Tady je moje ruka. Existuješ-li, ukousni mi prostřední prst. Au! Krátká ostrá bolest pronikla admirálovým tělem. Výtrysk krve a prostřední prst i se širokým černým prstenem leží na princeznině loži a rudě kropí bílé prostěradlo. Admirál s nesmírnou hrůzou v tváři překotně prchá z vily Tamara. Brok přistupuje k lůžku. Princezno, vzbuďte se, prosím vás, probuďte se! Ale její oči jsou uzavřeny těžkými víčky. Princezna se směje se zavřenýma očima. Její ústa nestačí smíchu, ale oči spí. Na nočním stolku nahmatal křišťálovou kouli. Ruce jim mrštil na podlahu. Co se to se mnou děje? Nebojte se, jsem tady, váš přítel. Chci vás vidět. Ještě nemám tvář. Přišel jsem zabít Mullera. Ticho. Podívejte se na tu bílou kouli u stropu. On slyší všechno. Ať naslouchá. Jsem tu, abych vás chránil. Petře Broku, patro 354, dveře 99. Čekám na tebe. Nechoďte. Milion lstí a úskoků na vás připravil číslo 99. Až s ním skoncuji, vrátím se k vám. Půjdu s vámi. Ne, zůstaňte. Pomohu vám najít cestu, zavedu vás k centrálnímu liftu. Skleněná ulička, po které kráčí Brok s princeznou, končí drátěnou stěnou sahající až ke stropu. Dvířka nesou nápis Lift centrální. Princezna je otevřela stisknutím tečky na písmeni I. Vcházejí do krychlového salonku, jehož stěny, podlaha i strop jsou vystlány koženými polštáři. Na jedné stěně visí číselník s tisícem bílých knoflíků. To jsou patra. Každý knoflík jedno patro. Tudy jsem tenkrát prchala, když jsem ještě věřila v útěk na hvězdy. Konečně proletím celým Muller domem. Ale napřed dodržím slovo, které jsem dal Mullerovi. Travě se rozhlíží po velikém náměstí obepnutém skleněnými výklady baru a tančíren. Co si hledá? Gedonia. Teď konečně objevil obrovský křišťálový panel s neonovým nápisem. Gedonia. Je to plán zaslíbené čtvrti. Ulice Elvíry Karpové, čtvrté lásky velikého Mullera, bulvár Betty Bretardové, tady je to. Alice Morová, patro 354. Kdo jste? Přítel, ochráním vás. Ano. Princezna. Co se s ní děje? Zanechal jsem jí ve Vile Tamaře tak lehkomyslně. Několika prudkými tahy si do notýsku načetl plánek cesty k Vile Tamaře a vydal se do spleti ulic a uliček. Hvězdičko moje milá, zvonečku stříbrný, napij se ještě víc. Je to nápoj z opojného ledovce ze souhvězdí Labutě. Princezničko moje, já nejvyšší admirál hvězdné flotily jsem byl zmocněn samotným Mullerem. Chystej se na veliký tanec lásky. To nedovolím. Kdo to mluví? Já, Petr Brok, nový pán Muller domu. Nesmysl. Nikde tě nevidím. A přece jsem tu. Jsi pouhý přelud. Tady je moje ruka.
existuješ-li ukousni mi prostřední prst. Au! Krátká ostrá bolest pronikla admirálovým tělem. Výtrysk krve a prostřední prst i se širokým černým prstenem leží na princeznině loži a rudě kropí bílé prostěradlo. Admirál s nesmírnou hrůzou v tváři překotně prchá z Vily Tamara. Brok přistupuje k lůžku. Princezno, vzbuďte se, prosím vás, probuďte se! Ale její oči jsou uzavřeny těžkými víčky. Princezna se směje se zavřenýma očima. Její ústa nestačí smíchu, ale oči spí. Na nočním stolku nahmatal křišťálovou kouli. Ruce jim mrštil na podlahu. Co se to se mnou děje? Nebojte se, jsem tady váš přítel. Chci vás vidět. Ještě nemám tvář. Přišel jsem zabít Mullera. Ticho. Podívejte se na tu bílou kouli u stropu. On slyší všechno. Ať naslouchá. Jsem tu, abych vás chránil. Petře Broku. Patro 354. Dveře 99. Čekám na tebe. Nechoďte. Milion lstí a úskoků na vás připravil v čísle 99. Až s ním skoncuji, vrátím se k vám. Půjdu s vámi. Ne, zůstaňte. Pomohu vám najít cestu, zavedu vás k centrálnímu liftu. Poslední přistupuje k okénku dáma v plném smutku. Černá, jako by se koupala v bezvěstné noci. Poodhrňte závoj, musím se podívat na váš originál. Musí to být? Je to příkaz. Ne. Princezno Tamaro. Já nejsem. Nechte si svou tvář. Váš náhrdelník vás prozradil. Prcháte z Gedonie. Lžete. Máme na vás zatykač. Váš pas je falešný. Zhotovil jej padělatel Werk z Westwestru. Prosím, pustíte mne. Dám vám, co budete chtít. Tady ty brilianty, perly, zlatou korunku. Uvidíme. Ale bohu Mullerovi neuniknete, bude vás pronásledovat od hvězdy k hvězdě. Zaveste mne co nejdál, prosím, prosím. Poslední naší stanicí jsou trpasličí hvězdy v mlhovině ZB. Je tam sluníčko milionkrát menší než naše. Na ZB 7 žijí lidičky podobní nám, jenže o něco menší. Takový jeden se vejde do dámské kabelky. Chcete snad být princeznou trpaslíku? Musím pryč, pryč, pryč. Pst, tady je letenka. Pojďte všichni za mnou. Prosím. Úředník otevírá těžké ocelové dveře kamsi, kde nesvítí jediné světelko. Cestující jeden po druhém vcházejí dovnitř. Petr Brok, přilepen k patám princezny Tamary, mizí do neproniknutelné tmy. Vrata za ním zapadla měkce a neodvratně. Na druhé straně otvoru je pustá prostora. Náhle se zalévá bílým světlem. Kroky duní, výkřiky o sebe narážejí. Ruce vystěhovalců se prodlužují pod tíhou kufrů a ranců. Jsme v čekárně na prahu vesmíru. Aspoň lavice, kdyby tu měli. Kam se tlačí s tím rancem, bábo? Dovolte, jsem hraběnka Kokočínova. Promiňte, vaše osvícenosti. Pojednou bílé světlo zaslo a strop ozářila palčivá fialová záře. Zrada! Zrada! Všichni zahyneme! Brok zpočátku nic nechápal. Tu však pocítil sladce bolestnou vůni, až se mu zatočila hlava. Princezno, princezno, to je plyn, pro boha, zatajte dech! Sám však těmito slovy vyčerpal poslední doušek zdravého vzduchu z plic. Vyskočil a podruhé se napil vražedné vůně. Fialové světlo zhaslo v jeho očích. Co se stalo? Vážení posluchači, zahajujeme přímý přenos z Muller domu. Kde to jsem? Schodiště. První stupeň patra je pokrytý rudým kobercem. Zábradlí u stěny tvoří vysuté šarlatové lano a na protější straně řada mramorových kuželů stoupá šikmo do výše. Kde to jsem?
Mladý muž se vymrštil a začal stoupat vzhůru. Najednou se zastavil na pusté plošině odpočivadla, bez oken, bez dveří. Kam jsem se to dostal? Kdo? Já? Kdo je to já? Jak se jmenuji? Jak vypadám? Odkud jsem vyšel? A nová patra se na sebe vrší. Patra hluchá a slepá. A každé má jedno slunce u stropu. Elektrickou kouli z mléčného skla. Už podruhé se zarazil v bláznivém letu. Kosti. Hromádka drolících se kostí. Křečovitě zkroucená páteř se v ní plazí jako kus hadice. S.M. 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 Co to asi znamená? Samá S.M. Jakýsi S.M. zřejmě došel až sem a padl vysílením a ještě si vyril nechtem nápis na svůj hrob. Notýsek. A ruka mladého muže vytahuje cosi tvrdého z náprsní kapsy. Listuje prvními stránkami malého zápisníku. Za prvé, projít Müller domem a prozkoumat všechna patra. Za druhé, exportní a importní společnost Vesmír, doprava na hvězdy. Není to podvod? Za třetí, zázračný kov sólium, z něhož se staví letadla na hvězdy. Co je na tom pravdy? Za čtvrté, kdo je Ohisver Müller? Dobrodinec lidstva či upír? Za páté, nevysvětlitelné únosy krásných žen. Kam se poděli? Zpráva z tisku. Dnes v noci zmizela ze své ložnice princezna Tamara. Je domněnka, že byla unesena letadlem na ostrov Píchy, kde stojí proslulý Müller dom. Není však vyloučeno, že utekla sama, neboť i ona byla v poslední době zachvácena horečkou po hvězdách. Současně zmizely i všechny její šperky v ceně 5 milionů. Náš zpravodaj z policejního. Zde rozhlasová stanice XY. Vážení posluchači, zahajujeme přímý přenos z Müller domu. Kde to jsem? Schodiště. První stupeň patra je pokrytý rudým kobercem. Zábradlí u stěny tvoří vysuté šarlatové lano a na protější straně řada mramorových kuželů stoupá šikmo do výše. Kde to jsem? Mladý muž se vymrštil a začal stoupat vzhůru. Najednou se zastavil na pusté plošině odpočivadla, bez oken, bez dveří. Kam jsem se to dostal? Kdo? Já? Kdo je to já? Jak se jmenuji? Jak vypadám? Odkud jsem vyšel? A nová patra se na sebe vrší. Patra hluchá a slepá. A každé má jedno slunce u stropu. Elektrickou kouli z mléčného skla. Už podruhé se zarazil v bláznivém letu. Kosti. Hromádka drolících se kostí. Křečovitě zkroucená páteř se v ní plazí jako kus hadice. S.M. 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 Co to asi znamená? Samá S.M. Jakýsi S.M. zřejmě došel až sem a padl vysílením a ještě si vyril nechtem nápis na svůj hrob. Notýsek. A ruka mladého muže vytahuje cosi tvrdého z náprsní kapsy. Listuje prvními stránkami malého zápisníku. Za prvé, projít Müller domem a prozkoumat všechna patra. Za druhé, exportní a importní společnost Vesmír, doprava na hvězdy. Není to podvod? Za třetí, zázračný kov sólium, z něhož se staví letadla na hvězdy. Co je na tom pravdy? Za čtvrté, kdo je Ohisver
Muller, dobrodinec lidstva či upír? Za páté, nevysvětlitelné únosy krásných žen. Kam se poděli? Zpráva z tisku. Dnes v noci zmizela ze své ložnice princezna Tamara. Je domněnka, že byla unesena letadlem na ostrov Píchy, kde stojí proslulý Mullerdom. Není však vyloučeno, že utekla sama, neboť i ona byla v poslední době zachvácena horečkou po hvězdách. Současně... Co se to se mnou děje? Nebojte se, jsem tady váš přítel. Chci vás vidět. Ještě nemám tvář. Přišel jsem zabít Mullera. Ticho. Podívejte se na tu bílou kouli u stropu. On slyší všechno. Ať naslouchá. Jsem tu, abych vás chránil. Petře Broku. Patro 354. Dveře 99. Čekám na tebe. Nechoďte. Milion lstí a úskoků na vás připravil číslo 99. Až s ním skončuji, vrátím se k vám. Půjdu s vámi. Ne, zůstaňte. Pomohu vám najít cestu, zavedu vás k centrálnímu liftu. Skleněná ulička, po které kráčí Brok s princeznou, končí drátěnou stěnou sahající až ke stropu. Dvířka nesou nápis Lift centrální. Princezna je otevřela stisknutím tečky na písmeni I. Vcházejí do krychlového salonku, jehož stěny, podlaha i strop jsou vystlány koženými polštáři. Na jedné stěně visí číselník s tisícem bílých knoflíků. To jsou patra. Každý knoflík jedno patro. Tudy jsem tenkrát prchala, když jsem ještě věřila v útěk na hvězdy. Konečně proletím celým Mullerdomem. Ale napřed dodržím slovo, které jsem dal Mullerovi. Stiskl knoflík s číslem 354. Salonek se ani nepohnul. Jen stříbrná ručička pod sklem bleskově sjela na číslici 354. Jsme na místě. Teď se vraťte. Nikdo vás nesmí přistihnout v tomto patře. Dvířka se otevřela. Petr Brok vykročil do bílé pusté chodby. Je tak dlouhá a rovná, že se v dálce její stěny, strop a dlažba dotýkají v jediném bodě. Po obou stranách dveře. Lesklé, bílé řady, jako bývají v nemocnicích. Dveře a dveře. Všechny stejně bledé, stejně veliké, stejně tajuplné, bez čísel, bez nápisu. Jak naleznu ty svoje? Brok kočičím hamatem zkusil první. Zamčeny a ty to? Zamčeno. Najednou se Brok zarazil. Černé dveře. Je na nich nedbale křídou napsáno 99. Brok bere za kliku. A lehce proklouzne dovnitř. Nazelenalá polokoule se nad ním rozklenula až k zemi. Je to vnitřek skleněného balónu, přitisknutého k zemi, bez jediné hrany, bez jediného záhybu. Je to zrcadlo? Obrovské duté zrcadlo pohlcuje Broka ze všech stran. Tápe dlaněmi po stěně skleněnou hladinu, prchá zpátky, klouzá, uhýbá, přeskakuje a naráží do stěn. Síť poletuje Brokovi nad hlavou a podle zvonků řídí obr svůj lov. A právě v tomto okamžiku široká síť Broka přikrývá. Svírá se nad ním těsněji a těsněji, tvrdé lano ho poutá do kozelce. Víčka se mu zavírají úžasným tlakem provazu. A v očích se pomalu stmívá. Se na něj podívej. Ano, admirále. A dělej. Proč myslíš, že jsem tě přivezl z Westwesteru? Snažím se. A slepý stařec již otáčí ozubenými šroubky na spáncích, aby zaostřil čočky. Vidíš ho? Ne. Ne? Ano, snad. Rychle. Vidím ho. Ano. Je bílý. Oči má bílé. Ústa bílá. Vlasy bílé, zdá se mi, že má i bílou krev. A je mu tak 30 let, admirále. Co má na sobě? Není vůbec oblčen. Je nahý. Jaká nestydatost.
Hned v noci ho dáme hodit do žhavé pece krematoria. Pojďme. Jaké štěstí v neštěstí. Slepec mě neviděl. Mám přece šaty v kapse, notýsek, dopis Dýku, dokumenty. Petr Brok se pokouší vytáhnout Dýku, kterou by rozřezal provazy. Můj příteli, kde jste? Princezna, jak jste se sem dostala? Bála jsem se. O mě? Vydala jsem se za vámi. Skryla jsem se za dveře zrovna, když vycházel admirál se svými pochopy. To je má ruka. Vidíte Dýku? Ano, ale vás nevidím. Rychle rozřízněte provaz. Opatrně. Provazy povolili. Brokovo tělo se protáhlo v zádech. A v důlcích pod koleny zaspívala divoká rozkoš napínajících se šlach. Pojďte, utečeme z Mulerdomu. Vy znáte cestu? Tak proč jste dávno neuprchla do svého království? Sama bych nemohla. Ale vymyslela jsem si znamenitou lest. Vím, kde je letec Humperling, který mě unesl z mého domova. Budete dělat Mulera. Totiž ne Mulera, ale jeho hlas. Neumím to. Humperling nepřemýšlí. Plní na hvězdě Z 176. Mana z hvězdy P64 chutná jako mandle. Lastura Neo z 044 zvučí bouřným oceánem. Po 10 let vás bude chránit na všech cestách po Mulerdomu. Lastura Neo. Najednou všechna světla v pasáži zhasla a celý prostor pod skleněným zvonem vybuchl tmou. Asi zhasla všechna patra a nastává noc. Strašlivá, nekonečná noc plná příšer a krve. Ne, světlo. Opět světlo, tak prudké, jako když vybuchuje slunce. Ale to není slunce. Jsou to ohnivá písmena, jež píše neviditelná ruka na černé tabuli tmy. Pozemky na hvězdách prodáváme na mírné splátky. Společnost Vesmír. Navštivte společnost Vesmír v Paláci Galaxie a věčné jaro můžete prožít na březích hvězdy E4. O 12, 5, 4, 3, 2, 1, start. Pozor, pozor. Cestující na hvězdu R25 se dostaví k východu C. Tak odtud se tedy odlétá na hvězd. Byl jsem milionářem. Los Abela jste neznal. Měl jsem továrny, ale usmyslel jsem si konkurovat s hospodinem Mullerem. Miliony dosadil a padl. Krátce, pane, krátce, za vámi stojí fronta zájemců. Řekněte, kam chcete a zaplaťte letenku. Chci bohatství. Na hvězdě P7 jsou prý všechny podmínky. Ano, tam byste se stal druhým Mullerem. Podle tarifu zaplatíte 250 muldorů. Tolik nemám. Tak za 80 muldorů na F1. Velmi úrodná, pěstují tam víno. Kulička hroznu jako vaše hlava. Slevte aspoň 5 muldorů. My tady neslevujeme. Další. Prosila bych na L70. Mám tolik nepříjemností se svým stářím. Dobrá, beru F1. Vy, paní, zaplatíte 100 muldorů na svou hvězdu lásky. Další. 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 Poslední přistupuje k okénku dáma v plném smutku. Černá, jako by se koupala.